Už před nějakou dobou jsem narazil na holčinu ze Slovenska, zo Slovenska, sestra zo Slovenska, která má kanál FCK OFF. A zabývá se tady jednou nám v poslední době hodně viditelnou holčinou, Verunkou, top notch DJkou, a zabývá se tím trošičku víc do hloubky, než jen reakcí na její video. Pojďme si to pustit. Mně se to hrozně líbí a říkám na rovinu, tahle ta holka by si zasloužila mnohem víc odběratelů, mnohem víc views a mnohem zajímavější přístup. Takže velký shoutout pro ní, odkaz dole pod videem, samozřejmě vy budete mít odkaz i v chatu. Jdeme na to. Upozornenie. Dnes to bude trošku pikantnejšie. To ano. To ano. Makronka do pusinky a poď mi. DJka, modelka Veronika Fox pod drobnohledem FCK OFF zo Slovenska. O slečne, ktorá používa pseudonym Veronika Fox, sa toho veľa nevie. Jedného dňa sa proste objavila na YouTube a začala točiť kontroverzné reakcie, ktoré boli v konečnom dôsledku reklamou na jej OnlyFans. Áno, tak to je. Tak to bylo je a bude. Nejspíš u podobnej holek. Ako sme si už zvykli, najväčšie promo urobil Veronike Sibiran. A ona má na sobě obleček školačky a tohle bylo ještě dobrá poloha. Jí tady jde vidět v podstatě všechno, ale je oblečená. Tohle vám zkusím ukázat, zacenzurováno, jo? Jde tam doslova vidět hráz. Každej priemernej OnlyFans modelke stačí natočit reakciu na Sibiřana a o fame na YouTube má postarané. Nice! Nice! Konečně nejsem jedinej, kdo to tvrdí. Promo od Sibiřana za jedno reakční video. Ale Sibiřan točí na koho chce, víš? Konečně děkuju za to, že nejsem jedinej, kdo má ten dojem, že Sibiřan spíš dělá těm holkám promo, než aby varoval ostatní před tím, že na ně nemají koukat a mají je odignorovat. Oba dva palečky nahoru, holka. Jen tak mezi řečí, domlouval jsem se s ní a byla by pro udělat podcast, ale nechce být vidět, takže bychom použili toho panáčka, který ho má, nebo její logo a povídali bychom si na Discordu. Dejte mi vědět do komentářů, jestli byste o takovýhle podcastek s malou youtuberkou, která má velmi zajímavý myšlenky, velmi zajímavý nápady, stáli. Takúto strategiu zvolila aj Veronika Fox. Sibiřana pobúrila natoľko, že o nej natočila až 5 videí. To je velký promo. A potom se přidal Agraelus, že jo, Highset, samozřejmě i já jsem nemohl zůstat stranou, protože to je bizárek na Ultimu a zkoušeli jsme si z toho aspoň dělat srandu, když už ne nic. Postupně se přidávali další a další youtubery a Jsem tam. Jo, děkuju. Dnes už prakticky nie je na českom alebo slovenskom YouTube člověk pod 30 rokov, kdo by Veroniku Fox nepoznal. Já si myslím, že i nad 30 rokov, lebo já mám 46 rokov a tiež o ní viem. No ale tak, vím to díky svému chatu, že jo, za to vám musím speciálně moc poděkovat. Ve spoustě případů, můj milý čete, a to jak na YouTube, tak na Twitchi, jste mi dost rapidně pošramotili mé psychické zdraví. Děkuji. Veronika se snaží vytvořit dojem luxusnej společničky, která najradšej tráví čas na jachtě s IT miliardármi. Ale ona přece není společnice, ona přece nejde za peníze. Ona jde jenom z lásky. A fotky ukazuje za pár kaček. Prostě taková trošku laciná modelka. Takže já mám ráda Ilona, neříkám, že Ilona je nějaký můj vzor nebo něco, ale prostě Ilona mám ráda a navíc je fakt hodej. Fakt je hodej, abych si ho dala. Víte, jaký má IQ Elon Musk? A víte, jaký je rozdíl mezi IQ Veroniky Fox a Ilona Muska? Právě Elon Muskovo IQ.
Říkám, že ne, hej. Ještě ty jeho videjka vždycky z Ibizy, jak si kalí. Já si úplně říkám, já tam chci být s tebou, Ilone. Já chci kalit s tebou, jo, pojď, hej. Už se těším, až bude Ilon kalit na moji hudbu na Ibize. To asi umře nudou. To moc kalit nebude. Jo. Tento dojem trochu narúša skutočnosť, že svoje akty na OnlyFans predáva za 3 eurá, takže je lacnejšia než Tasty Cheese menu v Meka. Není to náhodou míň jak 3 eurá? Já mám takový dobrý pocit, že 3 eurá by měly být 75 korun, ale Verunka nám stojí jenom 60. Hele, za 60 korun. Fakt ne, to je moc laciny. Ale... Jak jinak ukázat luxusní zboží, než ho prodávat za pár korun, že jo? Třeba takový Rolexky, jakože Rolády, taky stojí jenom 69. Kráči, které si koupíte za 3,90? Tajně jsem doufala, že je to iba stage persona, za kterou se skrývá normálna, inteligentná žena, snažiaca se rozbehnout si svoj OnlyFans business. Veď přece nikto s volebným právom a prístupom na internet nemůže být taky tupý. Moment, tady komentář od Jahody. Elon Musk má vysoké IQ a stejně to ne, není. Elon Musk je, není jako hlupák, není jako tak, on je Asperger, což je autistický spektrum. A za spoustu svých vyjadřovacích neduhů takzvaně prostě nemůže. A tak jsem začala googlit. A few moments later. Long story short, nie. Veronika Fox naozaj nemá vyššie IQ, než je obvod jej hrudníka a to, čo prezentuje na videách, je skutočne to, čo má v hlave. Au, tak tohle bolí. Nebudu přece hrát tady mezi nějakýma plebs v nějakým klubu mezi feťákama, raději si nechám fakt zaplatit pořádný cash a budu prostě na jachtě, to je úplně jasný, víš co? Navíc je na to, že já jsem prostě exkluzivní DJka. Veronika se prezentuje jako úspěšná DJka, která hrává na milionárských jachtách na Ibize. Podarilo se mi najít až jednu akciu, na které hrála. Byla to sice Ibiza party, ale nie tak úplne na Ibize, ako skôr na Oravskej priehrade. Dobře, no. Aké sú jej skutočné profesionálne kvality, môže naznačovať rebríček najlepších českých a slovenských DJ-ov. Bez words. Veronika sa umiestnila na krásnom 94. mieste. Zo 100. Jo, my sme si říkali, když sme na to koukali, že Veronika tam nejede nic moc, ako základní přechody, problémy s tempem a podobne. 99. zesta. Dobrý. Ale pozor, v kategórii ženská techno DJka skončila na 30. mieste. Z 30 súťažiacich. Tak to je už hodne zlý. Ale je to skvělá DJka. Jasne, není to pozérka. Ne, není to pozérka. Je to top DJka. Proboha. Proboha, blbý je, že si naprostá většina českých youtuberů, streamerů a podobně myslí, že celý to, co předvádí Veronika Fox, je prostě záměrný overacting, overreacting a podobně. Ale ona je fakt prostě a jednoduše jenom úplně p***a. To je zlý. Gratulujeme. Jak jsem již zmínila, tak prostě já se pohybuju ve vyšších kruzích a tím, že se pohybuju ve vyšších kruzích, tak znám spousty mužů. Neruš mé kruhy, to už známe z antického Řecka. Úspěšných mužů. Tak jako já jsem prostě ve vyšších kruzích, už to pochop. No tak kámo, byla jsem více než jednou na jachtě s milionářema, jo? To by mě zajímalo, co tam dělala. Nad tím přemýšlím do dneška, co tam dělala. Protože hra tam určitě nehrála s kvalitou svýho stylu mixování muziky, takže buď to tam měla non-stop rozcapený nohy a sloužila jako odkládač na doutníky, nebo típátko na doutníky, a nebo tam byla jako uklízečka. Dalším tvrdením, které o sebe Veronika šíří, je,
že sa stretáva len s bohatými mužmi, pretože má úroveň. Podľa vyhľadávača Google sa Veronika naozaj vyskytla na jednej akcii, kde sa mohli nachádzať aj bohatí muži. Ako hosteska. V roku 2019 sa promenádovala v plavkách spolu s inými dievčatami na Počkej, od piatku na vás v Go for Games hodolaný čeká pokrm a akciami nabitý víkend. Dobře, pokrmom dobře. Pokrmom turnej Go for Games v Hodolanoch. Big business here. Ďalším pomerne známym a hádam aj bohatým mužom, s ktorým Veronika prišla do kontaktu, je fotograf Martin Buček. Pán Buček fotí rôzne české a slovenské dievčatá, ktoré podnikajú na OnlyFans. Napríklad Lady D, Míšu Dostálovú alebo Annu Krátoškovú. Predovšetkým je však známy tým, že fotí pre český Playboy. U pána Bučka sa môže nechať odfotiť ktokoľvek za pomerne rozumnú cenu 15 000 korún českých. Normální běžný služby fotografa, lepšího fotografa, ano, to je normální cenovka. Takže se domnívám, že takýmto způsobem se k němu dostala i Veronika Fox. A teraz pojďme k tým pikantnějším témám. A že jsem zhrzená z toho, že si týpek vybral herečku místo mě. Tak tady jako ta zhrzenost opravdu promlouvala extrémním způsobem. Jo, tady to bylo vidět, že se jí to absolutně nedaří zamaskovat. Už jenom proto a osobně sám bych byl asi trošku zklamaný, že si někdo vybral podle mých slov tu spodinu. Mm-hmm. Tak tohle. Není absolutně vůbec pravda, protože já nejsem vůbec zrzená a jako vůbec nežádlím, protože mi ty holky nesahají ani po kotníky. Kolik... Jo, jak je možné, že jsi teda vybral někoho jiného než jí? To je věc, kterou jsem nechápal. Jestliže je tady high level, kde ostatní holky z jakékoliv branže nesahají ani po kotníky, jak je možné, že si vybral někoho jiného? Krát to mám tady říkat. Slečna Foxová o sebe tvrdí, že nie je žena ľahkých mravov a netočí filmy pre dospelých. Nie je to celkom pravda. Zbežné googlenie z otvorených a voľne dostupných zdrojov vás rýchlo presvedčí o opaku. Okrem jej liknutých fotiek z OnlyFans som sa dostala aj ku krátkému videu, v ktorom slečna Foxová prežíva veselé chvíle s kamarátkou. Ale... no ne, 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 ne. Takže přece jenom je to kvazimodelka. Kdo to chce vidět, neváhejte a běžte na Hero téhleté slovenské investigativní youtuberky. A nebo použijte Google. Výrobné náklady na toto video boli 0,0,00. Jediná rekvizita, ktorá sa vo videu objavila, bola deka na zemi. S touto kamarátkou natočili ešte aj vianočnú verziu. Linky na videá a všetky necenzurované screenshoty z vyšetrovania nájdete na mojom Hero Hero. Keďže nie som konzument produkcie pre dospelých, video som konzultovala s tými najpovolanejšími. Nikto mi nenapsal. Dobrý, okej. Sami na pstruhovom Discorde, ktorí majú čo to napozerané. Zdravím všechny fanoušky vysokého bodycountu. A tu sú ich bezprostredné reakcie. No cením tady ten vysoký nos, co má typečka, jsem si myslel, že za sebou má nějaké úspěchy nebo něco, ale tak očividně se jí nelíbí nabízet lidem hranolky navíc. Tak to jede tyto... OK. Když to neumí, tak jak jde k pásu do Kaufu, tam může ječit jak chce. Je. Ve videích má ramena a pak předvede tohle. Hrozná nuda. Ajajajajaj. Odflákla. Slečna Foxová teda očividne mala snahu praziť vo filmovom priemysle pre dospelých, avšak postráda akýkoľvek herecký talent a preto sa jej to nepodarilo. Čo je... Hele, je smutný, že na něco takového nemáš herecký talent. To už seš úplný kopito. To je úplne v pasti. Čo je horšie, profil s Veronikinými fotkami som našla aj na ruskej stránke pre spoločníčky, kde ju predávajú pod názvom Nezávislá Kira.
Kira pochádza z Moskvy a berie 600 eur na noc. Ako skutočne vyzerá, nikto nevie a ani na tom nezáleží. Pravdepodobne sa jedná o fejkový profil. Vraj sa to deje bežne, že si človek objedná spoločničku podľa fotiek na webe, ale pošle mu niekoho iného. V konečnom dôsledku je úplne jedno, kto nakoniec príde. Ak toto video sledujú dievčatá a ženy, ktoré rozmýšľajú nad... Teďka pozor. Takom fakt pro všetky holky, přemýšlejte. Tým, že by si OnlyFans založili, nech je vám príklad slečny Foxovej výstrahou. Akými rôznymi spôsobami môžu byť vaše údaje zneužité? Ja som našla len jednu stránku, pretože som nehľadala dlhšie, ale v skutočnosti ich môže byť oveľa viac. Všetky tieto firmy profitujú z vašej práce, ale vy z toho nedostanete ani korunu. A čo je horšie, je tam vaša tvár, aj keď takéto služby neposkytujete. A to vám môže spôsobať problémy v ďalšom živote. Nielen v práci, ale napríklad aj pri hľadaní si potenciálneho partnera. Protože ja s tým, co dělám, som naprosto stotožnená a nestydím sa za to, co dělám. Ale to bys měla. To bys měla, milá Verunko. Pusty! Secret room! That's Harry Potter. Čo dodať na záver? Slečna Foxová v podstate nemá iné možnosti, ako sa uživiť, než OnlyFans a silnú vieru v to, že skončí ako Vivian z Pretty Woman. A billion dollars? Yes. Jenomže Vivian, na rozdíl od ní, je veľmi krásná žena. Veľmi krásná žena. Wow. You must be really smart, huh? Ak si ju akýkoľvek HR manažer hodí do Google, objaví rovnaký materiál ako ja. Takže Veronika sa do štandardnej, lepšie platenej práce asi nikdy nedostane. Leda by hodne dlouho pracovala na mazání. A hodne dlouho a hodne intenzívne. A to sa jej asi nepovede ani tak. Nehovorím nič, každý si je strojcom svojho šťastia, ale pamätajte si. Vždy je lepšie mať viac možností, viac otvorených dverí a niekoľko ciest, ktorými sa môžete v živote uberať. Spoliehať sa iba na to, že ulovíte sexy miliardára, je rovnako hlúpe ako dúfať, že vaše finančné problémy vyrieši výhra v lote. A s touto životnou múdrosťou sa s vami rozlúčim. Nezabudnite sa pozrieť do popisku pod videom, nájdete tam ďalšie zaujímavé odkazy. My ti ďakujeme. Fakt velký shoutout, já už jsem mi like dal, velký shoutout týhletý holce, že se namáhá do toho takhle zajíždět, protože je úplně na rovinu, úplně upřímně, je to jediný člověk, který se na to podíval s odstupem, s nadhledem, našel si fakta a infa a nedělá z Veroniky Fox hvězdu. Ona to přehrává, hele, ona na to jde dobře, ona to. Včetně Sibiřana, který ji udělal prostě neskutečný promo. A já fakt nepochybuju v poslední době o tom, že tam je jistý záměr. Myslím si to. Mám právo si to myslet, že tam je jistý záměr ze strany páně Sibiřana těmhle těm holkám vlastně dělat promo, i když se tváří, že promo nedělá. Ještě jednou díky FCK OFF kanálu za takhle zpropracovaný video a velký shoutout. Odebírat, lajkovat, sdílet jí i mě. Budu za to mega happy, ale hlavně pro ní. Dejte jí tam mega odběru, protože fakt je dobrá, fakt na to má dobrý náhled a upřímně když jsem to viděl, vidím to po druhé to video a pořádně to překvapuje, jak je Veronika Fox laciná, hloupoučka a jak přesto všechno zvládla nabejkit tolik velkých youtuberů a streamerů. My osobně jsme si z ní dělali srandu a byla to spíš taková parafráze, než že by jsme to brali nějak úplně seriózně. A lidi mi říkali, hele, kámo, je škoda, že nenatočí reakci na tebe. Já netočím reakce proto, aby na mě někdo točil reakce. Aby to byla reakce na reakci, reakce k reakci, pro reakci, kvůli reakci, z předchozí reakce, kde se reaguje na reakci. To mám úplně na háku. Točím reakce za A, protože mě to baví, za B, protože jsem kousavej, zžíravej, sarkastický hodňák, kámoš, Godwin. A točím reakce hlavně, protože mě to prostě baví. Protože si rozjíždím druhý kanál, streamujeme, děláme spoustu obsahu a reakce jsou jenom malá část toho. Každopádně
Toto je neskutečný pohled, podrobnější pohled na velmi lacinou Veroniku, která se velmi lacině prodává a která velmi evidentně bude ochotná dát fajku komukoliv za velmi malý peníz. Tam ani nebudeš muset plýtvat něčím, jako je kabelka Gucci. Tam ti prostě bude stačit zašustit nějakým papírkem. Chápeš? Víš, jak se to dělá, ne? Vytáhneš iPhone 15 a řekneš, hele Veru, když mi dáš, tak ti dám svůj telefon. iPhone 15 Pro Max. Tak ona ti dá, že jo, a s úsměvem. Ty se potom oblikáš, balíš se, že půjde, že ona ti řekne, no počkej, a co ten telefon? A ty řekneš, že OK, dobrý, piš si 774. Je to prostě laciný. Je to normální laciná. Taková ta malířská. A evidentně už hodně používaná. Přijďte za náma live na Twitch. Ještě jednou vás poprosím, dejte odběr pro kanál FCK OFF. A čekněte její Hero Hero a čekněte mi Kofi. Mějte se. Čau.